Čau, vítám tě u prvního dílu X-Race interview a dneska jsme přijeli do Štenberka u Olomouce navštívit českého motokrosaře Martina Krče. Ahoj Martine. Ahoj, ahoj. Tak jak se ti žije v téhle koronavirové době? Tak není to úplně lehký, no zaplať pánbůh, že loňský rok se odjel tak, jak se odjel, jo, že vlastně český mistráč jsme odjeli celý. Ale teďka je to těžký, no, přes tu zimu zaplať pánbu bylo dobrý počasí, teďka ještě do nového roku jsme dvakrát v týdnu jezdili na motorce na písku, ale jinak fitka jsou zavřený, takže teďka naštěstí napadl sníh, chodím na běžky, no, ale doufám, že v únoru odjedu do Španělska a tam se budu moct připravovat naplno. Jasný, super. A prosím tě, jak ses dostal vůbec motokrosu? Kdo tě k tomu přived? Tak motokrosu mě přivedl můj táta, protože závodil vlastně, já jsem s ním od malička jezdil po závodech a normálně jak každého kluka, co vidí motorky, tak mě to zaujalo a chtěl jsem taky motorku a začal jsem někdy v 11 asi letech. Takže to nebylo taky úplně nejdřív, jo? Koukám, no, že někdo začíná třeba ve 4 letech, viď? No, tak já jsem začínal později trošičku, ale snad jsem to tak. Jaká byla tvoje první motorka, jestli si vzpomínáš? Moje první motorka byla KX65 Kawasaki. Jo, a to už jsi závodil, nebo nějaký vlastně tréninky byly? Já jsem dostal někdy na podzim, párkrát jsem se na ní svezl na podzim a pak na jaře jsme začali už takhle hnedka závodit. Víc trénovat a jakože, já nevím, 2-3 závody jsem se svezl a pak až další sezónu jsem odjel celou přebor Moraví. A jakých jsi dosahoval výsledků tady v těch závodech? No, na 65 jsem vlastně jezdil jenom mistrovství Moraví, to jsem jezdil jenom krajáč a jenom nějaký, nevím co byly, nějaký Vysočina MX Cup nebo něco takového, ty O'Neill Cupy a tady tohle. A vlastně mistrovství republiky jsem jel až od 85. A potkali tě nějaký páry jakoby v tomhle rozletu motocrossovém, který by tě přibrzdili v té kariéře? Tak nejvíc pádu jsem měl asi na 125, tam jsem měl skoro každý rok, aspoň jednou ročně jsem byl vyplej někde na tréninku, že jsem měl přes mozku a musel mě odvíct do nemocnice. Ale jinak zaplať pánbůh, jako kromě zlomené lopatky a vyhozeného ramena, co jsem měl v 2017, tak nic vážnějšího musím doklepat, jako se mi nestalo. No. Jak dlouho trvá třeba rekonvalescence těchto zranění? Po tom ramenu si myslím, že jsem dva měsíce jsem, jak jsem měl vyhozený to rameno, tak jsem 2 měsíce rehabilitoval a po 2 měsících už jsem měl závody, vlastně to jel poslední závod mistrovství republiky jsem stihl v Ranově, že se mi podařilo hnedka vyhrát, takže to bylo parádní a no, zhruba ty 2 měsíce to trvalo. No, v kolika letech si přibližně přecházel na tu MX2? Protože někde je to věkem, někde už je prostě čas na to, tak jak to bylo u tebe? Já jsem 17, protože vlastně do 17 let jsem mohl jet mistrovství světa juniorů, mistrovství Evropy ve 125, takže to se jezdí do 17 let a já jsem vlastně, no, když ten přelom 17-18, tak už jsem měl 4-letní motorku. A hnedka, když jsi přijel poprvé na nějaký mezinárodní mistrovství České republiky, tak se kvalifikoval hnedka poprvé, vyšlo ti to, dostal ses tam? No, já si nejsem si jistý, ale myslím si, že jo, že nevzpomínám si na to, že bych se na mistrovství republiky jakoby nikdy nekvalifikoval. Takže se ti to nestalo nikdy, že bys zůstal v depu a jel si smutnej domů nebo něco takového? Ne. Jako to se mi stalo v zahraničních závodech na mistrovství Evropy MX250 nebo na Adaku jsem se i nekousil na písku. Jo, takže to jsem určitě zažil ten pocit, ale ne tady na českém mistrovství. A poprvé MX2 si vyhrál celý mistrovství v roce 2019, je to tak, nebo už i někdy předtím? Seniorský, jo. Seniorský 2019. Mm-hmm. A jak by si dosáhnul tohohle výsledku? Musí se nějak hodně makat, prostě každý den na tom dřít, nebo jezdit na motorce? No, tak ono to tak nějak přijde, jakoby, nebo ne, že přijde samo, ale sešel se mi dobrý rok, vlastně, když jsem neměl žádný zranění, jo, byla dobrá příprava. A vlastně už ty roky předtím, 15, 16, 17, jsem vždycky skončil, já nevím, tuším dvakrát na třetím místě, jednou na čtvrtým, jednou na druhém místě celkově, takže jsem tam měl k tomu jakoby tak našláplý, že jsem tam kolem té bedny se motal
A v roce 2019 se mi podařilo udělat titul tady v České republice a i na Slovensku, takže to byla perfektní sezóna. To je super, v jedné sezóně obě dva tituly. No, to mi vyšlo. Co ti přineslo tohle vítězství? Našli si tě pak nějaký sponzoři nebo otevřeli se ti dveře úplně do jiných jakoby sfér motokrosových? Abych pravdu řekl, přineslo mi to jenom dobrý pocit, že fakt jako se mi to podařilo, ale jinak to bylo takový celkem na prd. Před tou loňskou sezónou vlastně jsem nemohl zehnat pořádný angažmá. Tak jsem napřed chvilku přemýšlel, že to objedu jenom se svýma jakoby soukromýma sponzorama, že pojedu třeba za vlastní tým, ale nakonec jsem se dohodl s 69 MX Racing Team a objeli jsme ten český mistrák a ta sezóna se řadí taky k jedním z těch mých lepších sezón, protože se mi podařilo hnedka v prvním roce třetí místo celkově, s čím jsem jako moc nepočítal, tím, jaká tam byla celkem vysoká konkurence z jara, takže já jsem spokojený. Takže vítězství v MX dvojkách úplně neznamená to, že pak najednou kam přijedeš, tam tě chtějí a takovýhle, je to furt stejný, musíš si schánět dál ty sponzory, dejme tomu, a věci, takže to není úplně jednoduché. Tak to vítězství mi nic jako novýho nepřineslo, sponzory si furt musím zhánět sám. Ale na příští, respektive na letošní sezónu, jsme se dohodli s Osička MX týmem, na což jsem hrozně jakoby rád, protože tam budou mít skvělé podmínky. Dohodli jsme se na seriálu ADAC, na českým mistrovství a na slovenským. A takže za to jsem hrozně šťastný. A jak je to potom s cestováním vlastně, když se jezdí v Německu tyhle závody, tak vy jezdíte jakoby společně s celým týmem, nebo se to rozděluje, že třeba junioři zůstávají tady, nebo prostě jedou všichni? A většinou to je tak, že si každý jakoby jede svým autem. Jedeš si sám. Každý má to svoje pohodlí, každý má dvě motorky a hromadu věcí k tomu. Mm-hmm. Takže většinou to je tak, že každý cestuje svým autem a na závodech se pak všichni potkáme, tak jedním stanem. A po vítězství v MX dvojkách si hnedka přesedl na 450. To bylo daný taky věkem, nebo už byl jakoby čas se dostat mezi tyhle ty nejlepší jezdce, ale větší kubatury spíš? No, já jsem jakoby loni chtěl za každou cenu ještě 250, ale potom tím že jakoby se mi hůř scháněl tým, nebo nevěděl jsem finančně vůbec, jestli to nějak zvládnu tu sezónu, tak jsem říkal, že bude asi lepší, že titul na Slovensku mám, titul v Česku taky. A přece jenom už nejsou úplně junior, jo, měl jsem 23, takže jsem si řekl, že ten přestup, že asi ten správný čas na ten přestup, že si můžu dát aspoň sezónu tak v klídečku a uvidím, jestli mi to na té 4 půjde nebo ne. Ty říkáš sezónu v klídečku, ale za mě si jezdil mezi top špičkou v MX jedničkách, tak jak si to dokázal? Je to jakoby, že ty MX dvojky s těma jedničkama se tolik nelišejí? Je to spíš o nějaký rychlosti nebo technice nebo prostě tvrdý trénink? No, já si myslím, že se to moc neliší, protože ono, když se podíváš na některých tratích na té MX dvojce, dokonce jezdí o rychlejší časy jak na MX jedničkách. Uh-huh. Jo, je trať, která prostě té silnější motorce je lepší, jo, že na ní je rychleji, a je pak trať třeba například Petrovice, prostě, jo, tam já vím, že většinou MX jedničky a MX dvojky mají podobné časy v jízdě i na rychlý kolo. Takže já jsem prostě trénoval tvrdě, tak jak jsem trénoval předtím, ale byl jsem na tom psychicky víc v pohodě, nebyl jsem tlačený do žádných výsledků, jo, nebo prostě neměl jsem žádné očekávání od té sezóny. Bylo to taky tím, že já jsem na té 4 vlastně nikdy předtím neseděl, já jsem si prostě v prosinci řekl, jo, dobrý, pojedu 4, tak jsem si objednal prostě 4 motorky a pak jsem v lednu to vyzkoušel, jestli na tom vůbec budu schopný jezdit a nějak jsem si na to zvykl a dobrý. Ne? Takže jsi trénoval na 4, dal ses na závody a hned si tam jezdil mezi prvníma. No, tak první závod jsem byl, já nevím, 4. vlastně v Dalečíně, pak byly Kaplice, to je ten Kaplice, myslím. Když si to tak vezmeš, kdyby nepřijeli zahraniční jezdci jako Nágl a takovýhle, tak bylo by to umístění lepší, nebo jak to tam je s těma klukama českýma? No, tak asi tam jediný ten Max Nágl, no, tam byl jasný celou sezónu. I vlastně Pascal Rauchenecker,
tak ti dva, kdyby tam nebyli, že jo, tak se o to první místo hodíme v Češi. Ale... Takže záleží, jak se kdo vyspí a tak, ten vítězí tak, ten den. Ale je to, je to určitě jakoby zpestření tím, že tady jezdí tady ti rychlíci, tak, tak je to dobře, protože my se snažíme jim stíhat a vidíme na těch jednotlivých tratích, kde, kde nám jak třeba ujíždí, nebo kde se jim dá stíhat třeba, no, nebo kde ba naopak nám dávají fakt hodně. Jasně, a jezdíte na ty tratě i trénovat takhle, jakoby, že když prostě o trénink si zatrénovat někam, kde se jezdí mistrovství České republiky? No, někdy jo, třeba v Pacově jsem byl, protože tam vím, že to na tréninky chystají, tak tam jsem si byl zatrénovat. Jinak jakoby víceméně ty tratě tady v Česku si jezdí furt dokola, takže já jsem i v Kaplici, i v Petrovicích, v Opatově, už jsem tam jel hodněkrát, takže víceméně jakoby nepotřebuju až tak moc trénovat. Spíš jde o tu aktuální formu. No, jasně, takže když tam změní nějaký skoky, udělají tam dvoják něco, tak je to spíš jenom si to naskákat v těch tréninkách a pak už to jede samo. Tak, většinou tady hlavně nepostaví nic jakoby světovýho, že by prostě to, že by s tím měli takový problémy, jo, že by se tam muselo nějak, většinou to jsou nějaký jednodušší skoky nebo proskakováky. Jak to hodnotíš tu loňskou sezonu, tu koronavirovou, na kterou mohlo omezený počet diváků, nebylo to úplně ono? No, tak ono vlastně, i když byl omezený počet těch diváků, tak na ten motokros zase až tak moc diváků, bylo který plno. V Česku nechodí, takže bylo plno, jo, ať vezmu Dalečín, Kaplice. Jo, pak to bylo trošičku horší, nevím, Opatov, Petrovic ke konci sezóny. Ale jinak já si myslím, že na té české scéně jakoby to české mistrovství proběhlo si myslím úplně jako v pohodě. A myslíš, že kdyby byly ty závody třeba bez diváků v další sezóně, že by to mělo jakoby ten správný drive, nebo? No, tak ono, že vždycky jakoby závody by se samozřejmě odjeli. Trať by byla nachystaná dobře všechno, ale nemělo by to asi takový to kouzlo těch závodů, no, že teďka je to přece jenom takový, že ti diváci tam vytvářejí nějakou takovou atmosféru, jakoby, kterou prostě cítíš, když jedeš na té motorce, že a když závodíš, tak prostě vidíš ty lidi kolem tratě, jak fandějí, nebo ba naopak nefandějí, nebo to, tak je to takový zajímavější určitě. Už jsme zmínili, že budeš mít přípravu ve Španělsku, chystáš i nějaký jiný jakoby tréninky na tuhle sezonu, abys byl ve formě? Tak já jsem říkal, uvidí se podle počasí. No. Teďka zatím do nového roku jsme trénovali tady v Česku na písku, teďka nám zamrzlo, takže uvidíme, za 14 dní může být úplně jinak. Já bych každopádně chtěl ten únor strávit ve Španělsku, abych se rozjel na té motorce pořádně a pak uvidíme podle počasí. No. Tak si myslím, že v březnu už by se tady mohlo dát trénovat všude na tratích. Po případě, kdyby náhodou bylo špatný počasí, tak bych třeba ještě, já nevím, odjel do Maďarska, tam se taky dá vždycky líp trénovat, že tam je o něco víc stupňů, ale já si myslím, že s tím problém nebude. Jak fungují tyhle tréninkové výlety? To si všechno jakoby hradíš sám, nebo máš tam nějaký trošku sponzory k tomu, aby si měl tu možnost vlastně odcestovat? Je to, že vlastně to hradí ti sponzoři, no, když se na tom domluvíme s týmem, nebo my soukromí sponzoři, jo, nebo vždycky ty peníze se nějak musí dát dohromady a záleží, kolik si jich dohromady. Jasně, no, to není úplně nejjednodušší nebo nejlevnější záležitost, bych řekl. Jako když ještě řešit nějaký servis motorky tam, nevím, vezeš si dvě, u jedný ti něco odejde, jezdíš na druhý, tam to neřešíš, nebo se snažíš tam spravit třeba? Ne, za mě se zaplať pánbůh jakoby nikdy nic nestalo, když jsem takhle někde, protože většinou sebou vezu dvě motorky, které mám nachystané už z domu, jo, vezu náhradní kola a všelijaký náhradní díly, jo, co tak nejčastěji jakoby odchází, ale jinak se mi nikdy nestalo, že bych tam já nevím, rozlomil motorku vejpůl a neměl na čem jezdit. Jo. Jasně, super. Já bych měl na tebe ještě jednu otázku, co se týká čísla motorky. Jak si to jezdec vybírá, nebo jak k němu to číslo vlastně celkově sedí? Je to nějaký náhodný los, nebo mu to je přidělený, nebo jak to vlastně funguje? No, tak číslo si vybírá jezdec, v případě vlastně, že to číslo je volný, no, že se registruje, vlastně, když pošlete žádost o licenci, zaregistruješ si číslo a buď ti to číslo přidělí, anebo ti řeknou ne, je obsazený. Jo. No, já když jsem jezdil na 60, na 80, tak jsem měl vlastně 37. A když jsem přestupoval do MX2, nebo tak místo 25, tak vlastně jsem chtěl mít jedno číslo ve velkém mistráku i v juniorském mistráku. A tenkrát v MX2 ho měl Ruda Vešta, vlastně už ho tam jezdil léta, takže jsem ho nemohl mít, takže jsem si k tomu přidal 7.
A od té doby mám 377. Byla zatím poslední 3 roky, 4 volná i v Německu. Takže Česko, Německo, Slovensko mám. Už tady tohle číslo nastálo. Je to dobrý, že ty lidi se tě pak podle toho čísla víceméně pamatují. Třeba když si vezmeme Bartoše, tak ten jezdí se 111 najednou ve veteránech obsazená, takže jako nebyla to žádná sranda. No a jaký máš plány na tu nadcházející sezonu? Máš nějaký cíle vyhlídnutý, co bys si chtěl dosáhnout? Tak cíle, ono se to, já to vždycky nerad tak nějak říkám ty cíle, protože to je pak těm závazkům dostat hlavně, že jo. Ale určitě bych chtěl jezdit na pódium, protože si myslím, že já nevím, polovinu závodu letošních, vlastně hlavně druhou půlku sezóny jsem většinou stál na pódium a určitě bych to chtěl docílit i v té příští sezóně a hlavně zůstat zdravý a pokud možno, tak udělat pár dobrých výsledků. No. Super, tak já ti děkuju moc krát za rozhovor, přeju ti hodně motohodin v další sezóně. Podle mě jsi jako jeden z těch adeptů na vítězství v MX jedničkách a doufám, že to všechno dobře dopadne. Tak.